Strana 61, cvičení 1, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy, tak jako tradičně, Ačko společně je naše. Dva sportovci začali trénovat ve stejném čase. První sportovec si měřil tep každé 3 minuty a druhý sportovec každých 5 minut. Kolikátou minutu si oba sportovci současně měřili tep po druhé. Aha. Tak, jak to bylo v tom úvodním videu? My musíme hledat nejmenší společné násobky 3 a 5. Takže já pojedu násobky 3. Ten první si měřil třetí minutu, šestou minutu, devátou minutu, dvanáctou minutu, patnáctou. 18, 20 první, 24, 20 a 30 to by nám mohlo stačit. A ten druhý si měřil, ten šel po pěti minutách, takže násobky 5. 5 Pět, potom 10 15 a pozor, tady se sešli poprvé v 15. minutě, jenže my chceme měřili te po druhé. Takže jdeme pokračovat. 15 a za 5 minut. 20, 25 a 30. A já věděl, že mě to bude stačit. 30, 30. minuta, to je minuta, ve které si po druhé současně měřili tep. Tak, pojďme se podívat na výsledek 15:30. Výborně. No a co vy? Bčko, Cčko je vaše, protože si přerušíte video, vypracujete samostatně. No a potom se podíváme na společné řešení. Tak jak vám to šlo. Bčko. Slávek narýsoval dlouhou polopřímku. Každých 30 mm od počátečního bodu na ní vyznačil modrý bod a každých 70 mm na ní vyznačil červený bod. Kolik centimetrů od začátku polopřímky vyznačil oba body zároveň? Tak, jak jste to dělali? Podobně jako předtím, jenže jsme neposkakovali po takhle malých násobcích, ale po větších. Takže modrý bod, tak si na to vezmeme modrou pastelku. 30 mm, takže 30, potom další bylo 60, násobky 30, 90, potom 120, potom 150, 180. Uh, 210, 240, já to udělám do 300, 270, 300. Tak, to by mě mohlo stačit, abych našel. A ten druhý, 70, ty červené body, takže 70, potom 140, a potom, hele, 210, 210, a já nemusím víc. Tak, ale tady se neptali na milimetry, jestli to, tady bylo kolik centimetrů. Takže 210 milimetrů rovná se 21 centimetrů. Takže B, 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 jo, 21 centimetrů od začátku se ty body sešly. No a kdo jste se pustil do Cčka? Andrea má krok dlouhý 5 decimetrů a Lukáš 6 decimetrů. Na kolikáté metru by došlápli Andrea a Lukáš poprvé společně, kdyby vyšli ze stejného místa. Takže hledáme nejmenší společný násobek 5 a 6. 5 x 6 je 30, 30 decimetrů, tak na třetím metru. Hm? Tak ono to dejí takhle. A nebo si to můžete zase nakreslit. Možná, že jste to tak udělali. Tak fajn, typologii jsme prověřili, já si myslím, že jste slovní úlohy měli správně.